Ježiš, Jirko, co to máš? Vážená Věrko, skupina Voholy objednala čártlový let speciálně pro vás, který bude nad celým světem. Budeme mít mnoho přistání v různých destinacích. Jménem naší posádky vás vítám. Zaujměte VIP místa. Start přijde během několika minut. Tak, prosím vás, zaujměte své pozice, ano, všichni. Když zlétáme, připoutáte se, ano, za chvilečku to bude. Tento let, prosím vás, je nekuřácký. Ovšem, dámy, jestli... V nějakých případech by to mohli být povolat. Ano, takže se připoutejte a budeme vzlet. Já vás projdu. Nějaké pití, to tady nebude zatím. To za, dobře, no tady pane, jako si myslíte co? No, že já nic. Tak. Ona zatím použit nebude. Ano. Na 100% už jdou od motory. Oheň proudí z každé komory a vzduch se třepá nad plochou. Vážení cestující, jménem kapitána Zdeňka vás vítám na palubě. Náš let směřuje v této chvíli do Skotska. Skotsko je velmi zajímavá země. Je tam mnoho krásných jezer, vřesovišť, jsou tam muchničky a velmi šetrní skoti. Zatím si užívejte letové hladiny 0,5 promile. Again. William, where are you yet again? William, where are you? Playing pipers, drinking and distilling whiskey are the only his hobbies. Mick Mary, have you said something? Yes, I was thinking about your life, my dear, about destroying whiskey and so on, pipers and so on. It's common sense for of our family, you know. My grandfather was the same, grandfather and father. But there's one difference. They, all of them, they had 9 children, and you decided to stop with number 4. Sorry, my sweet, I forgot to mention one of your hobbies. Fucking, I didn't mention. Of course, nice girls, it was weakness of our family. By the way, Meg Viera. Meg Viera, hi darling. Are you drinking me, I hope? Have you taste? Okay, and the others drinking still, I hope. Oh, my darling. Don't say Czech. If you Scottish, please. Yes. Take this bottle, it will be much better, I think. Yeah. So, here you are. Proč se tváříš tak komisně? Na průvodu. No jasně. Děkuju. Thank you.
Thank you. Thank you. Tady jsem dala ten prasklej. Ten mám taky prasklej. Jestli to bylo. Já ti to kapat do hlavy. Já jsem osobně popravdu. Nechci, že ho... Where's my muscles, William? Not cheers, but in Scotch we say slash. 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 Slash to Vera. Slash. Slash to Vera. Slash. Slash. Můžeme napít. Fuck. Thank you. Where's my glass? Jeho nové lekramy. A Londýn je pod námi. Mluví k vám zase kapitán. Na naší další cestě budeme směřovat přes Atlantik do Mexika. Letová hladina se tentokrát už zvýšila. Je 1,5 promile. A nezapomeňte, že Mexiko je země kaktusů, tekily a pam. Ole, bienvenido a bordo de nuestro avión. Vuelo a Grabral. Querida Vierka, querido Bohouš, estimados, señores y señoras, déjame darte la bienvenida a México y presentarte algunos lugares interesantes, como es Teotihuacán, Popocatépetl y Yucatán, y varios otros. También con degustación, típicas especialidades mexicanas, como es tortilla con tapas y bebidas bebidas típicas tequila. Señoras, señores. Omluvte, moja jazyk. Já použila Google překladač. My v Mexiku dověděli, že jakási skupina Boholy letí svým čartrem. No my jsme o nich něco dověděli. Dověděli jsme si, že jsou velký žruti, velký piči. A ještě další věci. Třeba, že i zpívají občas. A proto, ať jste se dověděli, od mých Juanity, připravili jsme po vás typické ingredience. Je to kukuričnos lupenos, tortillos i tequila ňam ňam. Juanita Mackey. Querida, sí, sí, gracias. Probarlo. U nás Mexikános. Probarlo. Mi požádat skupinu Voholy, aby udělali propagáciu Mexikánu v Čechách. Proto mi připravili pro vás A4 písma.
momentálně nic nenapadá, jako se to jmenuje, je to leták. Kde se seznámíte? S krásnými místami v Mexiku. A protože jsme slyšeli, že vy krásně zpíváte, proto jsme si dovolili nacvičit jednu pěseň, a to, že už jste všichni v Mexiku. Juanita, pojď ke mně a pojď zpívat. Máte to na druhé straně. Nevím, prosím vás, můžete zpívat s náma? Bude to v děčku? Možná v Čechách neznáte Dčko, jenom Cčko, ale my hrajeme Dčko. Výborně, no ty. Kde jsou a kde jsem já? Proč všechno končí, to začíná? Smůla se nevím, že zvyku. Všichni jsou v Mexiku. Co jsi to měl zpívat v C-čku, ale to už nenapravím. Přeji vám příjemný let. Prosím, voda. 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 Jo, jako abyste měli kam, jo? Ne, že to budete po... Jeden do skupiny, protože budeme společně. Jestli to budete pod sedačku, to teda ne, kde tu vodu. No, nebo sousedovi, prosím vás, když tak uzměte, ano, nebojte se. A pytlíku je málo, rozumíte, musíme šetřit. A o vodu zájem není. Zase nic. Pozor, startujeme. Na 100% už nejdou motory, už jenom na 90%, ale vzduch se třepe z každé čeho, komory. Zvětšují se žluté pásy radvěje. Dobře víš, že dobré slovo zahřeje, když do sluchátek slyšíš. Go, go, go a jedeme. Vážení cestující, mluví pán zase kapitán. Nyní naše cesta směřuje přes další oceán, a to na Havaj. Jedná se o sopečný ostrov s tropickými květy, s přátelskými, ale velmi žárlivými domorodci a s krásnými sexy panečnícími. Prostě ráj na zemi pro všechny požitkáře.
čaj. Čorný. Čaj v poriadku. Čaň, čo? Čaj v poriadku. Čo to je jako kartina? Kartina. Vlastnoručným podpisom. Byl ljubitel Putina. Já, je to můj spolužák. Satrudník Putina. Spolu. No vot, jak vy satrudník Putina, je to... Já věrnu vám vodku. Ne, to to. I pod to vsie padárky. Vy malučíte. No, v kartinu Putina tože na věru. Jo? Děkuju, Vladimír. Хорошо. I privědla věru. Věry. No. Tak. Padárky pro věru. Přeberu. Ono to několikrát vypadalo. Ne, to jenom zhasne podle mě. Jo. No zase jdu teda na ty motory. 70%. Aj, teď jsme trefili holuba. To bude přistání na nějakém kukuřičném poli. Už se na to těším. Ale ne, dole máme... Vážení přátelé, máme určité komplikace v našem letu. Budeme mimořádně muset přistát v Maďarsku. Ale při té příležitosti vám aspoň můžu říct, co vás bude v Maďarsku čekat. Je to exotická země, máte v současné době jsme na 3 promilové hladině. Nicméně maďarština je velmi snadná, po dobu opravy našeho letadla ji jistě ovládnete i s místní a místním obyvatelstvu snadno porozumíte. Takže prosím, připravte se na velmi nouzové přistání, už se to blíží, teďka teda už mám plný ruce. Asi to vypru, jo, teď. Já napad. Invezu repus federikal. Kilemešli. Kilemešli, ty vole. To nemůže existovat. Ona podběra Nováková i Bohuš Homro matka. Talanci veselá ta vende Hungária malé. Malé. Nehem a Betty Ferež Vári Erkeň Parti mať Fishmore Edveš Betty. Egresi Sekeš Feherva Sjofo Balaton Pire Padáno. Táta bánya kecskeme, Dunai város. Igen, be jó volt. Kenyér, mustár, Szegedin gulasz. Halászlen. Igen, Tokaj furmin. Egri bikaver. Lobász. Egri bikaver. Ježíš, onem, jak se to říká? Klobás. Kešenem. Čolnoky vereš, Médek Váďo. Kule Váloš, Kadar János Múzeum. Erzsébet Bátori, László Pape, Bela Bártó. Esportele László Fekete. Kešenem, Médek Váďo, Szemibáj. E koszán labda, habfirló csárdát. Zase jedou na 100%.
Zdviháme se. Vážená naše společnosti, náš let se již blíží ke konci. V podstatě už se dostáváme do oblasti, kde se vyskytoval praotec Čech a tato země má ty jméno podle něho. Můžete se velmi těšit na to, co vás bude čekat. Nějaký kopec jak kráva. Ty vole, už jsme se tady. Máš recht. Halt! Vidím zemi, mlékem, strdím a pivem oplývající. Tady to zabíhneme. Nefunguje mi metla. Je 14. 14. minuta poslední třetiny. Hoši do toho! Hoši do toho! Hoši do toho! Hoši do toho! Jeden! Jak to pískáš, ty trumpeto? Kdo neskáče, nejíček? Hop, hop, hop! Hop, hop, hop! Taky se vem. Stukne, ne, Jiřek? Kde je praotec? Praotec. Vás je přemysl. Očkej. Já si s váma čuknu braníkem, či kam budete. Tak na vítězství vaši zbraní. Teda, až budeme v České republice, tak výjimečně, výjimečně kaličky, kaličky. Věra dá na tři. Teda jako... Já už tady mám třetí. Než... Tady je. Než... Já mám na vítězství. Nek Miri kalíšek. Já mám kalíšky. Some strange liquid. It smells really strange. Jeruško, a už nikdy, nikdy nezažiješ. Na toho namíchali, jo? Buďte rádi, že jste let přežili jménem posádky a čárkového objednavatele Boholy se s vámi loučím a prosím, zabazadla si laskavě vyzvedněte v hale na běžícím pásu. Prosím, nezapomeňte vyzvednout zabazadla.
Vyzvedněte zavazadla. Už to tam dělej, vyzvedněte zavazadlo. Možná napiš prosím paní Novákovou. Já tady tu kytku bez pěsí. Takže Medvěra. Zrovna ta hlava vyšla. A to tady je Zapalovač. Iva říkala rozhodně sladké ne. Zapalovač. Just a minute, Věra. One minute. Fire. Drž to. Vydrž. Malinko. Hold it, please. Děržaj, pionier. Pionier, vydržaj. Zapalovače došli. Teda čí to byl nám? William, where are you? Still again with the fire? I don't understand, really. I don't understand the call. Pozor na nos. Tí to nebo ženu v ofinu. Jo! To máš svouknout. Ne, to jako teď budeme držet bohou, takže my ti budeme přát. To prohýbá. Jo, asi to postav na stůl. Nebo na stůl. Nebo na stůl asi, na stůl. Tak se ti hezky cestuje, tak jako s náma dneska, jo? No a zdravíčko, všechno ostatní přijde samo. Děkuji. Tak, ať se máš krásně a těšíme se na další cesty. Cestovní agentura Voholy udělá na míru. Kamkoliv. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Krásně cestu s námi. Všechno nejlepší a bacha v Rusku. Ježiš Jirko. Máš mi z toho spadňou. Všechno nejlepší. Tak věru. Vítám tě. Nejlepší. Do stejný skupiny. Ano. Když jsi přežila let, přežije všechno. Hodně zdraví. Taky všechno nejlepší. Tak jen. Jo. Tak já si slovím. Nemám. Nemám slova. Na věžkách jsme pláli, na
Děkuju, tak to bouchem. Jasně. Už to mouchej! Mouchej! Ještě si to, yes. To máš v kufru! Prosím tě, Věru, že ti takhle slíbám tu rtěnku. Jo! Vždyť je to hezký, bej červená! Plakala! No, neplakala, ale... Měla jsi na kraču. Měla jsem co dělat. To není přeháníte víra takhle. Takhle. Aby si měla krásnej kufříček. Tak. A nepřeháníte ne. To s dárkama? Ne, nepřeháním. Jo, to je na piči fuky. Jo, jasně, jo. Výborně. To rovnou takhle dáš k tý check control. Ano. Ano, to taky se mi... Ano, ano, ano. A toto je co? Organizér. To je organizér do kufru. Do jednoho si dáš podárky. Do druhého si dáš poprsenky. Do třetího iPad. Lovečky, nezapomeň lovečky. Taky hodí, co tady to je asi zámeček. Jo, to je zámeček. A to je zámeček. Ale tam bacha, jo, tam je návod. Tam si jednou zvolíš to heslo. Je, hele, já to mám taky a neudělala jsem to, protože se bojím, že už bych to nikdy neotevřela. A tohle je na otvírání zámku nějaký planžety. No, ne, to je taková krásná. Ne, manikura, sadička, s tím, jako slyš do letadla, jsou tam mužky.